Z Hličínští mají velkou radost. Konečně se tam totiž slavnostně otevřela nová základní škola, po které vedení městské části volalo už dlouhé roky. Škola v současné době pojme 540 žáků od prvních do devátých tříd a disponuje moderním vybavením. Při jehož výběru se vedení školy inspirovalo i v zahraničí. Máme ve všech kmenových učebnách interaktivní tabule, máme moderní jazykovou laboratoř, dokonce jako první v republice. Jinak je samozřejmě velmi moderně vybavená přírodovědná učebna. O počítačové učebně samozřejmě ani nemluvím. Takže opravdu, co jsme kde viděli zajímavého v zahraničních školách, tak jsme se sem pokoušeli dostat. Snahy o výstavbu školy na Zličíně se datují někdy k roku 1860, ovšem všechna snažení byla neúspěšná. V 70. letech pak padlo rozhodnutí, že zličínské děti mohou bez problému dojíždět do škol v jiných částech Prahy. Projekt se díky zarputilosti vedení městské části podařilo prosadit až v minulém volebním období. S novou školou si teď Zličín kapacitně vystačí. Nám chybí ještě nejvyšší ročníky, chybí nám 8. a 9. třídy. Nejvyšší třídu máme 7. No, takže než se to naplní, ale zase máme 3 první třídy, 3 druhé třídy. Takže za chviličku ta škola bude praskat ve švech a bude určitě malá. Takže předpokládáme, a protože developeři mají zájem tady u nás stavět, tak předpokládáme, že i oni budou mít, tedy nějak zavázali se aspoň v memorandech, že pozemky a že se nějakým způsobem přispějí ve spojení s magistrátem s výstavbou. Investorem projektu je magistrát hlavního města, který na ní uvolnil bezmála 300 milionů korun. Do budoucna je podle vedení Prahy nutné podobné projekty lépe synchronizovat s okolní výstavbou. Jde o to, aby do budoucna v Praze nevznikaly nová sídliště a teprve následně se neřešila infrastruktura. To je samozřejmě špatně. Musíme dosáhnout toho, aby hlavní město Praha tyto procesy zvládalo paralelně, aby se lidi nestěhovali do nových domů, do nových sídlišť a teprve za 5, za 10 let na nich nevznikaly školy. Děti se doposud museli spokojit s třídami v místní mateřské škole, které bylo nutné výuce přizpůsobit. Tyto prostory teď budou sloužit jako učebny základní umělecké školy a dostane se také na děti, jejichž rodiče chtějí před nástupem do základních škol využít přípravného ročníku. Jan Varga, Televize Praha. Několik let trvající práce na pozemcích pod rozhlednou Hart v Sokolově se chýlí ke konci. Ve dvou etapách za celkem 4,5 milionu korun bylo upraveno rozsáhlé území lesoparku. My jsme velmi rádi, že předmětné území bylo v letošním roce revitalizováno, že práce, kterou jsme zahájili někdy před 5 lety, protože se jednalo o území, které ač je v centru města, přeci jenom nebylo středem návštěv a naopak sloužilo k tomu, že se zde sdružovaly různé partičky vandalové, kteří nám ničili majetek. Takže na dvě etapy jsme prořezali a osadili novou výsadbou území jak od rozhledny Hart prakticky vlastně až k výjezdu z kopce zvaného Chemičák. Kromě toho, protože mimo hřbitov máme ještě hrobku rodiny Šustrů, se nám zase na dvě etapy v částce, která nepatrně přesáhla 1 milion korun, dokázali obnovit, zrevitalizovat i tuto hrobku. Rodinná hrobka významného městského advokáta France Šustera, který byl jedním ze 6 tehdy působících právníků, nejprve prošla očištěním. Získala také nové masivní kovové dveře se zámkem a v současné době se dokončuje instalace plotu. Práce v okolí a úprava cestiček umožní lidem lepší pohyb v území. Je to víc spojovačka, není to klasický park, tak jako to máme kolem zámku nebo v areálu zdraví nebo na jižním lomu, takže spíš to slouží pro průchod lidí, ale v té první etapě jsme si všimli, že mnohem více to využívá i třeba pro venčení psů nebo pro procházky lidí, kteří odpoledne tráví v tomto území. V širším okolí prošla úpravami v posledních letech i řada dalších míst. Kromě zmíněného lesoparku se vylepšil také vzhled památníku sovětských válečných zajatců, kde přibyla jména i malý plot. Byla opravena také smuteční síň místního hřbitova. A samotný areál hřbitova se pravděpodobně také dočká výrazných úprav. Nejdříve jsme nepředpokládali, že by hřbitov měl projít nějakou celkovou generálkou nebo rekonstrukcí. Spíš jsme každý rok uvolňovali určitý obnos peněz, kde jsme prováděli dílčí úpravy, opravovali zdi, ale bylo to řádově ve 100 000 korunách. Ve výjimečných případech ta částka přesáhla milion. Ale usoudili jsme, že celé to území je třeba řešit komplexně, proto s projektantem jsme začali řešit i to, že by celý hřbitov měl projít opravdu zásadní změnou. V
sobotu 22. srpna došlo k zařazení další části Středočeského kraje do systému Pražské integrované dopravy. Nově tak mohou na jednu jízdenku jezdit autobusy i vlaky v rámci zaintegrovaných lokalit v kraji, včetně pražské městské hromadné dopravy obyvatelé Votická. Na integraci pracujeme intenzivně celé 4 roky, které máme za chviličku za sebou. Výhodou pro obyvatele z těchto regionů je to, že na lítačku na jednotnou jízdenku budou moci využívat dopravu téměř v celém Středočeském kraji. V oblasti Votická bude 11 nových linek, budou obhospodařovat více než 21 měst, obcí Středočeského a Jihočeského kraje. Nejzásadnější linka tady je linka číslo 500, která ve své hlavní trase jede z Benešova, tady do Votic, pak do Miličína. Na jedné straně začíná i v Praze některé spoje a na konci z Miličína občas jede do Tábora nebo třeba do Jindřichova Hradce nebo do Třeboně. To je ta základní páteřní linka, která jezdí po silnici 1/3 a na ní jsou potom navázány ty ostatní. Takže to je jakoby to nejdůležitější, ta nejdůležitější změna je, že třeba tady ten autobus jezdí s intervalem hodina, někdy i půl hodiny. Jedním z měst, které integraci iniciovali a podíleli se na plánování tras a zastávek autobusových linek, jsou Votice. Hlavní úsilí tomu věnuje Středočeský kraj, ale my, pokud mělo dojít k nějakým změnám, tak jsme chtěli, aby, jelikož jsme na trase tady na ose, že, jih-sever, tak jsme chtěli, aby jsme byli zařazeni co nejdříve. Do systému pražské integrované dopravy by se do konce tohoto roku měly zařadit také oblasti Berounská, Hořovická a Rožmitálská. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Má trochu posměšnou přezdívku Plech Arena. Fouká do ní a zatéká. Stařičky olomoucký zimní stadion už dlouho čeká na zásadní rekonstrukci. Bude probíhat po etapách. V příštím roce by měla začít střechou. Protože statické posudky, které máme k tomu stávajícímu stavu, už nám neumožní provozovat zimní stadion v této podobě od jara příštího roku, tudíž bychom ho museli zavřít. Nejlevnější dřevěná varianta opravy by přišla na 30 milionů korun. Nejdražší, při níž by se celá střecha nadzvedla, přes 100 milionů. Radní vybrali tu prostřední za 60 milionů korun za využití trapézového plechu. Je i časově nejméně náročná, tudíž nedojde k nějakému zásadnímu ovlivnění extraligové sezóny v příštím roce, protože pro nás přítomnost extraligového hokeje v Olomouci je velké pozitivum a jsme rádi, že v Olomouci hokej je. Při chystané rekonstrukci střechy bude možné demontovat a následně zase napojit nové osvětlení za 5 milionů korun. Bez něhož by hokejisté nemohli extraligu v nové sezóně v Plech Aréně vůbec hrát. Současně budou radní zhánět dotace na výstavbu menší ledové plochy. Pokud bychom v tomto nebyli úspěšní, tyto peníze bychom nezískali v dostatečné míře, nebráníme se ani spoluúčasti se soukromým sektorem, prostřednictvím například různé koncese. Počítáme s tím, že ta investice by se měla pohybovat někde mezi 100 až 150 miliony korun. A to koncesní řízení de facto by mělo umožnit to, že to zaplatí ten provozovatel a v dlouhodobých splátkách mu to v podstatě město, řekněme za 25 a 20 let, de facto splatí. Rekonstrukce střechy má být prvním krokem proměny stadionu v multifunkční halu. Projekt vznikl už v roce 2012. Podmínkou je vícezdrojové financování. V této chvíli já nejsem šílenec, který bude předkládat na Národní sportovní agenturu projekt za 1 miliardu a nemám zajištěné finanční zdroje. Ta lhůta, o které mluví Národní sportovní agentura, by neměla být delší než 5 let od zahájení té rekonstrukce, takže to je asi časový horizont, když by všechno dobře šlo. Zatím tedy zůstaňme na zemi, či přesněji řečeno na střeše. Její rekonstrukce začne v dubnu příštího roku. Vinobraní je asi nejpopulárnějším vinařským svátkem. Předchází mu ale spousta práce a také ochrana zrajících hroznů. A právě od toho je tady zarážání hory, které zakazuje vstup do vinic všem, jenž tam nemají co pohledávat. Tuto tradici dodržují i ve Strážnici, kde jí svaz zahrádkářů a vinařů ve spolupráci s městem dal podobu vyhledávané a oblíbené lidové slavnosti. Zarážení hory se koná v leda z jaké obci, ale takový areál v podhůří Bílých Karpat s tím výhledem západem slunka, tak ten je tady něco přes 100 let, přes 120 let, tak. A ten právě vybudovala už tehdejší vedení obce a vinaři. Takže to je obrovská, mimo jiné tady, toto je obrovská síla a tradice, ta spolupráce vinařů a obce. V
úvodu sobotního programu nechyběl výklad horenského práva v podání hotařů, kteří měli podle tradice za úkol hlídat vinice před zloději a špačky. Porušení zákazu do vinic se tvrdě trestalo, dokonce trestem nejvyšším. Celou akci provázely pestrobarevné kroje folklorních souborů, dechová hudba a zpěv lidových písní. Účinkovali soubor lidových písní a tanců Danaj, cymbálová muzika Krepina a dechová hudba Svárovanka. Ten program je víceméně každý rok zhruba stejný, ta kostra teda, že protože zarážání hory ten program asi vždycky musí mít podobný. Snažíme se teda, aby nějakým způsobem, jelikož tady nachází každým rokem poměrně dost lidí z autokempu a z okolí kolařů, kteří vlastně u toho nebyli, samozřejmě místní, kteří už viděli pásmo zarážení hory od hotařů vlastně po 10., po 20., tak tím už to, jako, tím už to moc vidět nepotřebují, ale těm je tady vždycky, dejme tomu 40% lidí, kteří to vidí poprvé a má to pro ně nějakou myšlenku, protože zarážání hory myšlenku má, že to není jenom tak. Nechybělo ani dobré jídlo a samozřejmě víno. Hosté mohli ochutnat vzorky na takzvaném traťovém koštu vína, což znamená, že ochutnávali tytéž odrůdy z různých strážnických viničních tratí. Závěrečný závod letošního seriálu Milada Tour našel nové zázemí v motoareálu v Chabařovicích. V sobotu 15. srpna se tu vyhlašovaly ceny nejen v několika kategoriích cyklistických závodů, ale především absolutní vítězové celého seriálu. Stali se jimi Jarmila Sobecká a Stanislav Holub. Tak v zimě bylo to parádní, sice všechno jakoby dobře organizovaný, ale strašná dřina. Strašná dřina, protože v zimě ještě tak jako člověk netrénuje a teď tam musel jít tu nejdelší vždycky trať. Pak vlastně byla ta korona, takže nikdo se nějak moc extra nepřipravoval. A musela jsem běžet zase před 14 dny půl maraton, zase bez nějaký extra přípravy. Takže opravdu utrpení ještě v tom vedru. A teď to kolo nejezdím absolutně na kole. Takže to bylo pro mě opravdu vydržet a přežít. A zase jsem musela tu nejdelší trať, abych vlastně se umístila na tom prvním, abych to udržela. No. Tadyhle to určitě je jeden z těch větších závodů, ale tím, že ta organizace je opravdu perfektní a včetně úschovy a včetně možnosti tady nechat děti, které jsou pohlídaný a perfektní organizace, tak jako probíhá to velmi hladce, velmi dobře značená trať. Můžu všem doporučit jenom, aby přišli a už si to příště taky. Opravdu krásný závod a je to fajn tady. Závodu se zúčastnilo na 400 sportovců. Mezi nimi své cyklistické dovednosti předvedly i děti už od 3 let. Nejstarší závodníky od nich dělalo i 80 roků. Při vyhlašování vítězů proběhlo předání šiku na 30 000 korun handicapovanému sportovci Milanu Turkovi, který věnovali organizátoři seriálu společně s oblastním zastoupením Metrostavu pro Ústecký kraj. Podporu závodům přijel vyjádřit i několikanásobný paralympijský vítěz Jiří Ježek, který si letos projel i závodní trať. No já chci ještě jednou poděkovat organizátorům za fakt skvěle uspořádaný závod a přesně to je to, co přiláká lidi k cyklistice, že to není extrém, je to v nádherné krajině, jezero Milada je super, jako každý roční období a pro cyklistiku i pro běhání ideální místo, takže díky za ten nápad uspořádat i tyhle ten vlastně více závodový seriál a díky za to, že jsme mohli přijet, bylo to super. Závod dospělých na vzdálenost 50 a 25 kilometrů probíhal po lesních cestách v Šotolině a asfaltu v okolí jezera Milada. Mužskou 25 suverénně vyhrál Ondřej Bula. A že si závodníci tuto trať opravdu oblíbili, potvrzuje i loňská vítězka 25 Tereza Černecká-Hnízdilová, která post obhájila i letos. Doufala jsem, že bude pršet, ale i takhle to šlo. Já jsem teď spíš běžec, já jsem bývalý cyklista, ale právě že cyklistiku pořád miluju, tak si to nikdy nechám ujít. Já jsem ještě 4 hodiny před závodem nevěděl, jestli pojedu, protože už byly registrace pryč. Takže jsem čekal, počkal jsem si, no já jsem zvolil tu kratší trať, že ještě mám zítra nějaký závody. Já jsem jel s tou skupinou prvních z té 50-minutové tratě a pak jsem se volil na ty celulky, co má, a zjistil, že tam nikdo tu 25 nejede, tak jsem si polevil, dal jsem se do té druhé skupinky na tu 50 a s těma jsem si to dojel, pak jsem se odpojil před cílem. Takže jako na pohodu. Organizátoři se i tentokrát postarali nejen o hladký průběh všech závodů, ale i o občerstvení, technické zázemí, zábavu pro děti a spoustu dalších nutností. Já jsem rád, že už to máme za sebou. Ten letošní rok byl hrozně moc hektický a užili jsme si to, ale bylo to opravdu hrozně moc náročný. Rozhodně bych poděkoval celému organizačnímu týmu, protože ať už na Milada Runu, Milada Winter Runu, i tady na cyklozávodě, to bylo hodně náročné právě třeba z hlediska počasí, ať už je to zima, déšť,
teď začíná foukat vítr a bude to fakt jako hodně, hodně velký. Takže dobrovolníci, organizátoři, samozřejmě naši partneři, několikrát už jsme je zmiňovali. Děkujeme moc, že jsme to vůbec mohli uspořádat letos. Příští rok nás síly neopustí, budeme pokračovat a rozhodně ty tři závody zopakujeme. Kompletní výsledky letošního Milada Tour se dozvíte na miladatour.cz a tady můžete sledovat i informace o přípravách dalšího ročníku. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.